happy. I'm happy. Simply I am happy. Že si žuje. Jsem šťastný. Jako. Vlastně těch dva týdny, co jsme tady strávili, byla taková hezká dovolená, jo, trošku jako rychlejší, ale dopadlo to dobře všechno a jak vlastně tady jsme všichni jak dohromady, tak si myslím, že všichni chceme jezdit do toho skutečného Dakaru, který je právě tady. Jo. Tady je ten cíl, který tady před 40 lety ten Thierry Sabine jako vymyslel a tady je to Růžové jezero, tak my jako tradicionalisté preferujeme tady tuto rally z Monaka do Dakaru, jo, že jsou i jiné rally, jo, ale je to tady sice menší, ale je to to příjemnější, veselější a je to taková radost. No, no to zní hloupě, ale fakt ta radost je důležitá a ty terény, co jsme jeli v Maroku, Mauritánii a teďka i tady v Senegalu, to je prostě pěkný pro ty, co to mají rádi. No. Allez, vingt-sept croix, qui remet le trophée.